Letošní třetí ročník seriálu Běhů do vrchu, rozhledny v pohybu, pokračoval druhým závodem Hamelika třikrát jinak, tentokrát v našem městě. Na start se postavilo 25 závodníků, z toho 16 v hlavním závodě a 9 dětí. Je to čtyřdílný seriál, který navštíví 4 krásné rozhledny v západních Čechách. Konkrétně to jsou Diana v Karlových Varech, kde jsme běželi včera, a dnes je na pořadu Hamelika v Mariánkách. Následující týden budou 2 závody v Plzni, na Chlumu a na Krkavci. Stejný formát všech závodů zahrnuje 3 dílčí běhy. Kratší běh do vrchu s hromadným startem, prudší výběh svahu v terénu intervalově a výběh schodů rozhledny. V Mariánských Lázních konkrétně to je výběh panoramky, místní znají asi. Druhým je výběh prudkého kopce, v Mariánských Lázních konkrétně sjezdovky, intervalově závodníci startují za sebou po 30 vteřinách. A na závěr už je to nejjednodušší a to jsou výběhy schody v Mariánkách u nás Hamelika. Zhruba polovina závodníků byla z Mariánských Lázní a okolí. Druhá polovina jsou závodníci, kteří se pravidelně zúčastňují všech závodů, sbírají body do celkového hodnocení poháru a na závěr, na posledním závodě, budou i oceněni nejlepší závodníci. Těsně před startem druhého výběhu jsme se pořadatele i jednoho z účastníků závodu zeptali, jak hodnotí obtížnost slalomáku. Sjezdovka je dlouhá jenom 310 metrů, ale patří k nejtěžším v celém seriálu. Převýšení je tam opravdu velké a poslední třetinu téměř všichni závodníci chodí už pěšky, opírají se rukama o stehna a jsou rádi, že to vyjdou. Podle obtížnosti mimořádně těžký. Je to sice krátký, ale je to hrozně těžký a je to o to těžší, že včera už byl jeden závod, takže speciálně v mojem věku už je to skoro na samý hranici únosnosti. Třetím během pak byl výběh stovky schodů rozhledny Hamelika. To už je otázka zhruba 20-25 vteřin, čili v porovnání s těmi ostatními dvěmi závody už se zde nerozhoduje a je to tak. Uvozovka za odměnu pro závodníky. Po součtu všech časů si první místa ze závodu odvezli za muže David Lukáš a v kategorii žen Barbora Šturmová, oba dva z Plzně. Já jsem vyhrál celkově, běžel jsem ten závod dobře. Včera jsem běžel vlastně ten první závod z té série v Karlových Varech, ale dneska se mi to běželo líp. Mám z toho dobrý pocit. Ten hromadný, ten se mi běžel docela dobře, ta sjezdovka teda, to bylo strašno a ty schody, to už je jenom kratoučký, tak to už bylo dobrý. Takže tak nějak spokojenost celkově. Body se sečtou závodníkům ze všech 4 závodů a nejlepší 3 běžci v mužské i ženské kategorii dostanou finanční odměny, prvních 3 dostanou zároveň poháry a prvních 5 diplomy.